Zdravím vás, přátelé. Do úvodu a tohoto vzkazu jsem připravila vstup, který je v ruštině a já ho teďko pustím, abych znázornila jistý druh energie, na který bude vlastně celý tento příspěvek, který jsem připravila dneska. A tak si nelekněte, protože ten příspěvek teďko vlastně dám proto, abych vystihla tu jistou dramatičnost, kterou jsem pochopila, že vlastně má svoji úlohu, má svoji sílu, má svoji roli. A já ten příspěvek v návaznosti nejenom přeložím, ale v návaznosti na to, co chci vyjádřit, tak rozeberu právě a budu se odkazovat i na tu, na ten projev toho ruského vyjádření, nejenom vyjádření, ale té podstaty, kterou ten muž v tom příspěvku stvárňuje, a já bych to líp prostě nedokázala přenést. Takže teďko přijde příspěvek, který je v ruštině, já ho potom přeložím a následně s tím budu pracovat v tom vzkazu, který má velký odkaz, který chci dnes přenést. Učitele filologa v škole. O čem zkazka Alexandra Sergejeviče Puškina o rybaké i rybke? Vše skážu, zkazka je to o žadnej staruchě, která осталась u разбитого корыта. Это Пушкин будет тратить время на то, чтобы осуждать очередную жадную старуху. Это сказка о любви. О безусловной любви старика. Жили-были старик со старухой, это самое обыкновенное начало сказки. Пушкин жил старик со своею старухой. Разницу чувствуете? Потому что еще пока своя. Пушкин дает ход. Своя родная, 30 лет и 3 года вместе. Ну, плоть от плоти, жадная. Ну, бывают и такие старухи. Ну, и бог с ней, любимая, черт побери. Питайте се любовольного филолога. О чем є погадка Алексея Сергеевича Пушкина? О рибаже а рибце. Všichni říkají, je to pohádka o chamtivé stařeně, která stála u rozbitých necek. To je Puškin. My si snad myslíte, že Puškin bude ztrácet čas na tom, aby se zabýval nějakým příběhem staré chamtivé ženy, která stojí u rozbitých necek a čeká na staříka? Je to pohádka. Je to pohádka o lásce, o bezpodmínečné lásce staříka. Žili byli stařík a stařenka je samotný počátek a důkaz. Důraz na to dává Puškin v povídce, tedy v pohádce. Puškin, cituju, žil stařík se svojí stařenou. Cítíte rozdíl? Protože ona je stále svaja, svoje, jeho. Puškin dává kód. Je to jeho rodná, svoja, moje, rodná, 33 let spolu. Držou a tvoří. No ano, bývají takové chamtivé stařeny. Ale toto tady je vyjádřená láska, tady je to o milované. Tedy jdeme dál a ve výkladu toho poselství, který přináší Puškin této pohádce. Budeme se na to dívat jako na to, když se vykládá sen, kdy v tém ve snu je vždycky důležité vnímat to, že všechny části snu je jakýsi archetyp sebe samého, nás, sebe samých. A do jisté míry vlastně
ne do jisté míry, ale v plné míře. O tom vlastně jsou pohádky. O tom, že v té pohádce, stejně jako v Bibli, je vlastně všechno stádia a formy a energie, kterými jednak si procházíme, které si potřebujeme odžít, prožít, prozkoumat a které v sobě máme na té úrovni, když se díváme na ten sen nebo na tu pohádku, vlastně si uvědomit, zvědomit a vidět, když se na to díváme, tak se vlastně díváme z pohledu pozorovatele a my máme možnost obrovsky vlastně rozšířit své vědomí a v pohledu sami na sebe. Já tím, že dělám přes 20 let velice dedikovaně se sny a archetypy, metaforiky, alegorie snů, a vlastně vnímám naplno a pracuji s tím úplně a naprosto s tím, že vím, že ke mně vlastně, že promlouvám tím vlastně způsobem s energií univerzální inteligence, kterou máme k dispozici všichni, tak jsem díky tomu i byla schopná chápat alegorii, tedy metafory a všechny ty vzkazy, které se píšou ve skriptech v Bibli. Proto jinak než to, že je to knížka, která má nějaký zajímavý příběh a velmi často jako složitě na pochopení a navíc ještě opředený různými dogmatizmy. Takže já jsem vlastně pochopila, že to všechno je jedna velká vlastně podobizna. Jo? To je to jedno, jestli pracuješ se sny, je to jedno, jestli pracuješ s pohádkou nebo s Biblí. A nebo se svým životem. Protože ve finále je to vlastně všechno o tom, jak jsme vedeni k tomu umět pracovat se svojí podstatou zde na zemi, v těle lidském, tak, aby jsme co nejlépe a nejvhodněji tím nejvíce božským způsobem dospěli k prozření a vlastně pochopení, a jiné pochopení jako vzestupu. Jo, vzestupu a růstu, který se samozřejmě týká ducha a duše naší, ale proto, abychom to mohli zvládnout, se to děje v těle a proto se to ruku v ruce potom děje i s tělem. A samozřejmě to i dokládá, proč mnoho probuzení přichází přes nemoci a různé úrazy nebo dokonce i smrti blízkých a nebo ztráty na fyzické úrovni. Hmoty, peněz, dětí, myslím tím třeba i potraty, různé ztráty, třeba částí, orgány, tělo, kousek, nebo jo, prostě to všechno je, ta hmota prostě k nám naprosto jasně promlouvá. A my vlastně máme obrovskou možnost přes tu práci z Biblí, která byla tak obrovsky zprofanovaná, a s pohádkama a se snama vytvořit v sobě lepší pochopení toho návodu na život. Takže jdeme na to. Vezmeme si nejprve archetyp stařec a budeme pracovat s tím, co nám v pohádce ve svém příběhu Puškin předává přes tuto velmi jednoduchou, na první pohled poměrně tragickou pohádku, co nám vlastně vzkazuje. Takže tady máme archetyp stařec, který v sobě noseme všichni. Je to ten vnitřní muž. Je to ta energie, která v naší polaritě, ať už jste žena nebo muž,
vytváří tu naši schopnost jít a materializovat, jít a realizovat, jít a dobývat. Připomínám, na mém blogu mám ve svých článcích popisek toho, co jsou základní role v tom archetypálním, v tom originálním, tradičním pojetí muže. Jsou to role, které každý muž v sobě má vrozené, že jeho význam je být dobyvatel, lídr a ochránce. A tudíž i tady ten stařec je archetypem toho našeho vnitřního, té vnitřní energie, která jde a odváží se realizovat. Ten archetyp stařec je zde, a mimochodem to je i proč jsem to udělala tak, jak jsem to udělala, tu nahrávku, abyste viděli, kdy to ten muž za tím pultíkem v tom projevu tak obrovsky prožívá. Protože ta největší potupa dnešního muže je, že není vidět jeho projev lásky, že není rozpoznán. To mužovo projevování lásky. Jo, protože on říká, zeptejte se libovolného filologa na univerzitě, který učí, a to, že někdo učí a ví, neznamená, že to má odžité a žije a vlastně předává vědomí. Lidé ve školách a na univerzitách často předávají vědění a proto si velice vostopéro tam jede, on to tam vlastně z toho pohnutí té duše tím dramatičném vlastně předává to, jak je vlastně znepokojen z toho, že zeptejte se libovolného fakultního filologa, o čem je ta pohádka. A on vám řekne, že je to o nějaký stařeně, nenažraný stařeně. A jaká potupa, jo? Jo, prostě tady je ten chlap, ten vnitřní muž, ten muž v té energii muže, šel a rozbíjel se denně a šel a dobýval. A díky té ženě, která ho potom vlastně v pozadí vyživovala, protože tak to vždycky je, ať je to muž, který tvoří nebo boří, nebo muž, který je závislý nebo nějakým způsobem obrovsky ctižádostivý, vždycky je za ním nějaká energie, kterou vytváří ta ženská energie. Ženská energie, jež pokud je v pozici energie vystrašené, prchlivé, a plné strachu, tak právě ten muž nemá možnost dozrát do té energie skutečného dobyvatele, lídra a ochránce. A proto je tam v dnešní společnosti velký únik toho smyslu, který právě tento řečník vyjadřoval. A archetyp stařce vlastně na to potom na konci měl z toho vlastně tu zkušenost. Měli z toho všichni zkušenost. Jo, protože tím, že byli vlastně celou dobu chudí, nedovolovali si, měli velmi skromně vlastně potlačenou nějakou svoji sílu,
tak je to vedlo k tomu, že ten duchovní princip, ty výzvy toho spolužití, vede vlastně do toho, že ten opravdový prozření, opravdovým prozřením svých slabin a vyčerpáním všech energií, to znamená pro odžití, prožití, a to třeba i bylo v koncentrákách nebo vlastně v těle z těch období velké chudoby, že se vlastně dojde k absolutnímu pochopení toho smyslu života na té úrovni toho ducha. To znamená, že byť byli chudí a všechno měli zalepený a zalátaný, tak vlastně o to víc tam sílela ta energie toho spolužití, toho spolubytí, toho propojení se v tom duchovním slova smyslu, což je velmi zřetelné vlastně v Asii, asijský svět. A ve chvíli, kdy se tam vlastně, tudíž tam je to zdůrazňováno i v té pohádce povídce, že spolu žili 33 let a vlastně on pořád šel a dobýval ve smyslu toho, že rybařil a neustále se učil a vlastně sahnout si hloubš, protože rybaření v metaforice snů, pohádek, v Bibli, je, že ty seš nucený emočně se neustále obnažovat, a tím, jak se ryba je totiž emoce, je to vlastně i hlubina v duchovní, je to i obrovská tématika toho vztahu penězům, přes které my se potřebujeme dostat, že oni slouží, že my sloužíme jim, ale oni slouží nám. Tak přes to téma té ryby a toho rybaření je to vlastně popisek té energie, kdy my se pořád potřebujeme dál obnažovat, snažovat od jakéhokoliv emoční nouze, která je tam vlastně v té povídce naprosto perfektně vlastně vykreslená. A v té povídce ta emoční nouze se propisuje tím pádem do finanční, do fyzické nouze, ale zároveň učí toho našeho dobyvatele. U nás je to muž v polaritě muže, je to muž, který se prostě bude víc a víc snažit, bude pořád přemýšlet, nebo bude s tím pracovat, bude se obnažovat, a opravdu skutečně až muž, který se dokáže pro svoji velkou lásku snažit, obnažit v emocích, je natolik statečný, tak vlastně dokáže se úplně odpojit od svého. A to znamená, co to znamená snažit, obnažit? To znamená, že on se neustále ponouří do svého komplexu méněcnosti ve svém největším strachu z odmítnutí. To znamená, on jede na to moře a je odmítnut, nepřiveze nic. A jede zpátky za tou svojí ženou, pro kterou to dělá, a v podstatě jde, a protože tam má ten smysl, tak jde znova a znova a prožívá tam obrovské emoční trápení, že není úspěšný, nedostává se mu dostatek peněz, aby vyživil tu rodinu, sám sebe, aby se dotknul té své síly. Ale vlastně za ním je ta žena, pro kterou to vůbec dělá, a to rybaření v té povídce je skutečně, jak se píše i v Bibli, je to prostě jít do větší hlubiny své duše, do většího ponoření se ve svém vlastně odpojení se od svého komplexu méněcennosti, protože to, že se všichni narození z dělohy a z lůna ženy, tak narodíme se vlastně všichni do pocitů, které vlastně generačně předávané jsou jedním takovým tím komplexním
pojetím pocity méněcenosti, viny, křivdy. V podstatě je to ten celý ten komplex, který nám činí přes přikázání biblický, je tam vlastně popsán. A odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. Co to znamená? Znamená to to, že pokud my sami si sebe nevážíme, náš vnitřní rozhovor není sladěný s tím, co děláme venku, a v tu chvíli my se neřídíme Božím zákonem, neřídíme se tou božskou inteligencí, protože v něj nevěříme, a jsme přivázáni k hmotě a požitkům a sloužíme takzvaně penězům. Neville Goddard má o tom obrovskou škálu, neskutečně obrovský repertoár toho, jak toto všechno vzniká. Já to říkám jednou větou, ale hlavně je to z prožitku. Takže to je nesladěný vnitřní rozhovor, to je to, co nám běží v hlavě, je to, se vlastně děje v tom období toho, nebo v tom procházení do světla, procházení, to je ten rybolov, to je to vlastně, kdy ten náš vnitřní muž, který v ženách, vnitřní muž, je ten, který jde a takzvaně pomáhá všem a hlavně mužům, bere jim tu práci toho dobyvatele, což znamená chodit do práce a vydělávat peníze a pomáhat s hypotékou a pomáhat se vším a vytvářet a radit a navigovat a pořád prostě pomáhá a přebírá vlastně tu roli toho dobyvatele. Následně i ochránce, a následně i lídra. Takže v tom momentě, kdy teda ten koncept dojde k završení a ta žena prostě buď se s tím mužem rozvedou, nebo prostě tam vznikne nějaká ztráta, tak dochází k nasycení této fáze, která prostě nedojde k nasycení, ani by mě teď nikdo neslyšel, kdyby prostě a ani by tohle nikdo neposlouchal, kdo by neměl tohle nasycení v tomhle tom prozření. A až tehdy, když to dojde k nasycení, tak se vlastně začne žena zpátky stahovat do toho svého předurčení, což je odčišťovat své vlastní zanícení v komplexu méněcennosti a nechá muže odčišťovat se ve svém komplexu méněcennosti, což je u muže strach z opuštění a u ženy je to strach z odmítnutí u muže. Jo, že on se musí tolik snažit pro svoji milovanou ženu, aby vlastně ze sebe úplně sundal veškerý přivázání k minulosti a byl jenom v té přítomnosti, což potom je ta zlatá rybka. A my vlastně se potřebujeme chtít pořád očišťovat od veškerých přivázání k té historické rodové provinilosti, zanícení v tom ženském pomáhání, v tom strachu o život, o děti, strachu o to, že nebudu vidět, když nebudu pomáhat, že, protože vlastně tím, jak se odpojíme od toho božího vedení, od boží, od intuice, od kontaktu se svojí radostí, se svojí přirozeností, tak my se vlastně přirozeně zase stáčíme do toho hypnotického rytmu a začínáme pomáhat. A to prostě potřebuje úplně pominout, proto aby jsme nechali toho muž stařce, ten archetyp stařce, což je náš vnitřní muž, věřit tomu muži, že on musí ulovit ve svém vlastním oceánu svoji odvahu pro mě lovit a já se musím jenom být přikovaná k Bohu, to je jediný, k čemu já se tady potřebuju zpátky vrátit, navrátit si pochopení, kudy vede cesta k mému třetímu oku a vlastně kontakt se svojí zaujetím sama pro sebe, se svojí záhodou, tedy se svým Bohem, se svojima radostma, péče o děti, péče o sebe, péče o lásku, péče o všechno, co mi dodává klid v duši a dostat se vlastně úplně vymazat a přestat v hlavě pořád točit, co jsem komu kdy udělala, jestli to nedopadlo, jestli by to dopadlo, jestli můžu pomoct, jestli tamhle to, jestli tenhle ten. A přestat vlastně úplně zpytovat se do minulosti a připravovat na budoucnost a zůstat jenom v té přítomnosti, jenom v daru a tím se úplně odpojit od komplexu méněcennosti ve smyslu strach z opuštění, protože Bůh
vlastně ten kontakt s Bohem je neustálý a tudíž my jsme neopustitelné. A v tu chvíli my máme co nabídnout, to znamená, to se bude tady, až budeme do toho archetypu stařena, tak to ještě víc rozeberu. Ale tam už je potom vlastně, kdy ta žena vede toho muže k tomu, aby on po snažování se, házení sítí a rozbíjení se v tom moři a hledání těch ryb, obnažování se do hlubších emocí sám sebe, čím se automaticky ten muž stává víc, prosperuje, atraktivní, zajímavý. My v hlavě máme orgasmus, takže my, pro nás je úplně hero, hrdina největší. A my v podstatě jediný, co potřebujeme, držet na tom břehu a čekat, až on prostě přijede, snažený se v hlubinách ze svých emocí, ze strachu, z opuštění, naopak nabitý v odvaze, z toho, že opuštěný vlastně a odmítnutý nikdy nemůže být, protože přes tu sílu on ví, on sám ví, co do toho vkládá, co pro tu ženu dělá. Takže ví, že jí miluje. On to ví. On se v tom nesamnívá jet. On se v tom nemá pochyby. On ve svém bohu, ve svém vnitřním rozhovoru, to je ten archetyp stařce, on v tom nemá pochyby. On to ví. Proto je to, to, co tam říká ten pán na tom pultíku. Je to Puškin. Myslíte si, že Puškin bude tratit čas na nějaký příběh chudý v mysli, pošahaný stařeně? Ne. Ona přesně ví, co dělá, a on přesně ví, co dělá, a Puškin přesto přináší velký message. Oba dva se potřebují snažit ve svém vnitřním rozhovoru z toho, že se sami podráží tím vnitřním rozhovorem, protože nedělají 100%. Ten muž tam nejede na opalovačku do toho moře. Ten se tam jede sedřít z kůže pro tu ženu. Ta žena, protože nemá žádný jiný kontakt s obživou a životem, než přes toho muže, tak se zdírá z kůže čekat a nepomáhat mu tam vedle na nějakém voríčku, mu pádluje a podává mu rybičky. Jo? Jako to dělá dnešní žena. To je Puškin. Tam je velký message. Ten stařec ve 100% nabíjí svoji sílu tím, že to dělá. A ta žena přikovaná k tomu břehu čeká a váží si ho, protože on to dělá. A ona v tom, aby to vůbec vydržela, se modlí. A co to znamená se modlí? Je, že si afirmuje a přes svoji sílu tvořit, přes božské propojení, mu posílá důvěru a důvěrou mu vlastně pomáhá to v té úrovni toho, protože je spojená s vesmírem, tak vlastně vesmír je propojený i vlnama, i proudama, i sluncem, a vlastně tou svojí schopností napojit se na vesmír a tou vírou namísto strachem mu ho podporuje, aby mu tam přivála zlatou rybku. Jo? A proto i vlastně on tam říká na tom pultíku, ten muž v tom Reelsu, on říká, je to mě tam zaujalo to, že on tam říká, že je to velká láska staříka. Jo? A to je přes, protože on tam vlastně, když se vrátíte do toho, já tady nemůžu, ne, já jsem si to vypisovala, momentíček. Tady. Puškin. Je to duchovní příběh, který vlastně říká o obrovské lásce. Je to pohádka o lásce.
o bezpodmínečné lásce staříka. Tak. A tady se dostáváme k tomu, čím jsou prolnutý všechny moje tvorba. Muž se musí úplně bez komplexu méněcennosti zamilovat duchem a duší do té ženy. On ji prostě potřebuje tak milovat a to dokáže jenom, když se úplně sežere, sežehne, odře, odrolí, odprocesuje na kost a v té bitvě o to být v sobě ten muž. Vědomí si toho, že je jí hoden, že se o ní postará a umět a nebát se toho. To je další věc. Nebát se toho. A teď čeho? To není, že se bojí hypotéky, on se bojí odmítnutí. A to je jako následek je potom to, že to vypadá, že nemá dostatečný příjem na celou hypotéku. To znamená, ten muž se právě v tom procesu toho obnažování, toho lovení ryb, což je ten archetyp toho staříka na moři, a u nás je to ten stařík na moři, je náš vnitřní muž, který nepůjde tam na to moře a odrolí o sebe tu naši neutuchající nutnost svýma rukama fyzicky pomáhat těm mužům. Což znamená i slovem. Radit a pomáhat a vymýšlet a dohazovat jobíky a podobně. Takže tady jde o to, že je moc důležitý tady uvidět tuto, že on se musí úplně zamilovat, protože ten Puškin vlastně tady vyjadřuje, že je to bezpodmínečná láska toho muže k té ženě. Samozřejmě, že se jedná i bezpodmínečnou lásku té ženy. Ale ten je vyjádřen, ta je vyjádřena jinak. Ta láska, ta bezpodmínečná láska ženy je, že ona to ví a rozumí, ona mu tomu muži rozumí, ve smyslu, samozřejmě, že ho miluje, protože u nás orgasmus vzniká v hlavě. My jsme jako jedna káka. To znamená, on čel, dobil, nakrmil, zaplatil, postaral se, myslí na mě, myslí na děti, je zodpovědný. Hej, takovýhle chlap na moři se stane 100% zodpovědný. Absolutně zodpovědný. To je ten voják, který se z něj stane. Když musí dělat takovouhle práci, a teď nemyslím rybáře, takovouhle práci, co se týče obnažování se ze svých strachů, tak se stane vždycky zodpovědný, vždycky atraktivní, vždycky bude silný, vždycky bude přitažlivý a vždycky bude naprosto jako best friend. Jo? Protože vlastně v tomhle tom duchu se to ten režim a ta disciplína ho to natolik naučí, že už se to stane jeho přirozeností a tím, protože on to ví, tak se vlastně stane sám sobě zajímavý a ví to a sladěný rozhovor vnitřní mysli a vnějšího konání je v souladu. Žena, která na něj čeká a vidí, co pro ní dělá, která ví, že mu nepomohla, nemá ve svém vnitřním rozhovoru žádný samnění, tedy pochybnosti o tom, o něm. Tudíž nemá v sobě pohrdání, že mu musela pomáhat a dohodit pár jobíků a připlatit na hypotéku a tak dále, tak dále. Protože ona vlastně ve svým obnažování tam na břehu prožívala jinou vojnu. Což mimochodem přineslo i tu rybku. Takže jdeme dál. Máme tady archetyp stařeny, který znova připomenu, že se vlastně jedná o... V pohádce je to rozdělené do dvou polarit muže a ženy, což také znázorňuje, jakým způsobem my potřebujeme uvidět, když si v polaritě ženy, jakou roli ta žena potom vlastně má rozhodující sílu. To je tady právě v té pohádce velice zřejmé,
samozřejmě i ten muž, ale jo, tam je to prostě vidět, jak jako obrovskou zodpovědnost právě z pozice tvoření v té podvědomé, té feminin, v té ženské energii má za ten celek, za tu rodinu, jakou má tam tu sílu ta žena, což je jeden z ústředních témat toho vzdělání skrze tu povídku. A message, vzkaz. A samozřejmě v polaritě muže je tady ten stařec, který ta polarita toho muže na první pohled je ta, kterou tedy má obsáhnout každý muž, když je v polaritě muže. Ale zároveň my se potřebujeme dívat i na ten příběh, jako jsem to říkala už u prvního výkladu archetypu stařce, tak my vlastně potřebujeme to vidět i jako, že je to celá pohádka, ukazuje na to, jak my potřebujeme umět pracovat s tím v sobě, jakou roli v nás má naše vnitřní žena a ten vnitřní muž potom následně. Proto i v tom výkladu toho stařce jsem neustále vlastně tam dodávala, co to znamená pro muže muže a co to znamená v ženě ten podvědomý muž a v muži ten jeho vnitřní muž. Jo? Budu to dělat stejně i tady. A teď tedy začnu právě tím, jakou má naše ženská energie, tedy ta, což je vlastně podvědomá energie, zodpovědnost za naše nejenom bytí a žití a růst, ale hlavně právě, jakou obrovskou roli má v tom tématu osvícení a přivedení na cestu, kterou na cestu, která je řízená zákonem přitažlivosti, tím božským zákonem přitažlivosti a ne tím hypnotickým rytmem, což samozřejmě do jisté míry, ne do jisté míry, ale do velké míry, když jsem to říkala vlastně v tom prvním díle, se musí vyčerpat. To prozkoumání toho hypnotického rytmu se musí okusit, musí se prožít, musí se vyčerpat a až po vyčerpání my vlastně začneme hledat cestu k tomu, co mu se říká Bůh a ovšem to je mimochodem právě ten kontakt skrze vnitřní ženu, kdy dojde ke sladění v emočním těle, to je s Bohem v sobě, jo? To je vlastně, kdy se neustále směřujeme a pořád pílí, pracujeme na tom, aby se naše vnitřní rozhovory nelišily od toho, jakým způsobem konáme ven. Je to obrovská cesta. Takže to jako opravdu je něco, co je důležitý pochopit, že jo, to mimochodem je, proč Ježíš, když v těch příbězích vlastně on šel a zvednul oči a šel něco realizovat, tak to není proto, že šel a koukal se k mráčku na nějakého pána, což samozřejmě tradiční náboženství hodně, hodně profanovalo. Tady se jednalo o to, že on musel udělat ten vzhled, proto aby úplně přestal vnímat všech pět smyslů, skrze který k nám přichází přes vědomí, potvrzování hypnotického rytmu. To znamená toho všeho, co už je nabildovaný tou společností, to, co je přesně pravý opak toho, aby jsme šli tou božskou cestou a jdeme tím hypnotickým rytmem. Jo? A to je vlastně, proč zvedal ty oči, aby udělal ten průh, když si vezmeš jako tunel do té své víry, do toho svého třetího oka přes to sedmou čakru až nahoru, do vlastně vědomí, že ví, že je tam všechno už hotový. Ale ty si prostě potřebuješ umět zavřít tu schopnost vnímat těmi pěti smysly, což je na té úrovni vědomí a něco, co ukazuje právě opak. Takže ty potřebuješ vlastně dát ty oči sloup, aby si skontaktoval tu víru v sobě, čemu věříš, to své, dejme tomu takový ten kartu bublina nad hlavou, čemu věřím, co chci,
Jo? A ty vlastně se tam s tím spojíš a díky tomu a jenom v tom zůstáváš, jenom v tom zůstáváš. A jenom tam přes to kontakt s tím, s tou představou, si udržuješ tu víru, tu pečlivost toho vnitřního rozhovoru v tom, i kdyby jsi si opakovala jednu celou dobu I believe, já věřím, já věřím, já věřím, já věřím, nebo já přijímám, protože Bůh je tak jiným slovy, přijímám, že to, co se teď děje, je nezbytnou součástí tomu dosažení té mé, toho mého kýženého cíle. Tak, tedy pojďme se podívat na to, co je ten archetyp té ženy. A samozřejmě i v té povídce je to nádherně ukázané, co takový archetyp ženy dokáže. Tudíž archetyp podvědomí je to vlastně naše emoční tělo. Je to spojení se s univerzální pravdou. Je to opravdu, tam se spojujeme na té podvědomé úrovni, na té podvědomí úrovni. To je právě, proč se tomu říká vnitřní rozhovor, inner talk. Je to vlastně ta, my prostě mluvíme sami se sebou pořád vnitru. A to, jakým způsobem vlastně my jsme vedeni za posledních mnoho let, v sobě opravdu, to je jenom jestli mindfulness, yoga, meditace, jakýkoliv typ práce s tím vnitřním rozhovorem, se musí ustále přestat hodnotit, kritizovat a samozřejmě jak, jenom protože se prostě děje to odčišťování a přivázání ke komplexu méněcennosti, k tématu a bolesti a slasti, což je vlastně adrenalinová láska velmi často. Jeden z průvodních, to mám taky na YouTube zpracováno, je to jeden z průvodních vlastně pomocníků pro průchod touhle dobou, protože ty adrenalinové přivázání nás vedou skrze závislosti do prozření, že už to chceme jinak. Tedy naše emoce, spojení s univerzální pravdou, je to právě ten vnitřní rozhovor, který podle toho, čemu gravitujeme, podle toho, jaký máme v sobě smysl a jestli je to smysl ponížení anebo smysl přijetí, tak podle toho my gravitujeme k tomu vnitřnímu, v tom vnitřním rozhovoru buď k oceňování anebo vnitřnímu jakoby rozporu a rozmluvě typu pomlouvání, myslet si něco jiného, vlastně koukáš na toho člověka, ale myslíš si úplně jiné věci. Právě proč? No, protože kdo se na to kouká, to není, to je vždycky jenom o nás. To znamená, ten, kdo se na to dívá a ten, kdo je ten vnitřní rozhovor, tak ten je zodpovědný za to, co se potom tvoří. Podvědomí je též spojení se sny. A to nejenom se sny, které se nám zdají v noci, ale se schopností snít. Proto vlastně celá tvorba moje prosáknutá tím, jak vlastně žena je zodpovědná za to snění. A čím víc my se dostáváme do osvobození se od komplexu méněcennosti a očišťování všema možnýma technikama, kterým jsem volně zveřejňuju, tak prostě ty se vlastně dostáváš do vůbec přát si pro sebe víc a hlavně v duchovním tématu. Přát si pro sebe víc, protože tady vlastně ta povídka ukazuje, když není ta žena v tom lesom očištění a přeje si pro sebe víc, což je OK, ona podporuje toho staříka v tom chtít víc, ale vlastně v jednom momentě, pak to tady v tom rozboru ještě budeme brát, tak se vlastně stane to, že ona má ten pocit, že vlastně už to dělá ona, což je vlastně kdy do toho, co se nám líbí, co máme rádi, co nám jde, velmi často pak vleze ta podružná energie, které se říká ďábelská, a ta je v podstatě ta, která začne do toho připisovat to, že to děláš ty, namísto, že se vede na Bohem a v tu chvíli vzniká pýcha a v tu chvíli se to hroutí. Takže sny, snít, jo, to je to podvědomí, to je ten ženský archetyp. Sny a to schopnost pro sebe vnímat, že je nekonečné množství v tom obzoru, který máme, a je to zároveň ale na sebe plně navázaný na obrovskou kvalitu, která se teď v tomto období potřebuje u každého, kdo jde do vědomí, vytvořit. A je to kvalita trpělivosti. Protože ta trpělivost, a teď to není o tom vytrpět něco, ale je to o tom
protože to se stejně nedá, ta trpělivost se stejně nedá vytvořit hlavou. Ta se opravdu začne buildovat a stavět a vytvářet jenom v momentě, kdy my se začneme víc zpřítomňovat. Ta trpělivost má, jako to je taková alchymie. A to, co ta trpělivost dokáže za alchymii ve smyslu snění, to je obrovský. Mimochodem, já jsem ji využívala teďko pro výklad tohohle z toho druhého archetypu, protože včera, když jsem vlastně přišla k tomu archetypu té stařeny, tak jsem cítila, že bych to asi nějakým způsobem z toho vytahla, ale necítila jsem, že to mám dělat včera a počkala jsem a věděla jsem, že to musím dělat dneska. A to, co doznělo a to, co všechno přišlo do dneška, to je prostě přesně ono, kdy ty zase ve svém vnitřním vědomí já vím, jakou jinou kvalitu já do toho dávám tím, že pracuju s touto energií až dnes. Podvědomí a ženská energie, bude archetyp stařena, je též, je to vlastně práce s tím emočním tělem a solarem, což je vlastně emoční tělo, luno, naše odčištěné vlastně orgány, které jsou centrem intuice, což je právě děloha, oblast luna, která napojuje do sebe naše solar, kde jsme připojení se srdcem světa. Tak to je vlastně tak, jak my to máme zprůchodněné a očištěné, tak my se potom vyjadřujeme. Druhá čakra je spojená s pátou, to znamená naše břicho vyživuje naši mluvu a náš solar vyživuje naše třetí oko. Tedy my potom neříkáme, že já to vidím, že moje intuice mi říká a přitom to říká ego, ale vlastně vyčištěná emocionalita spojená se solarem a srdcem světa se skutečně napojuje na prozření. V nějakých zdrojích se mluví o nadpřirozených. Ne, to jsou naše přirozené schopnosti. Akorát, že my jsme skrze hypnotický rytmus o ně přišli. Takže to je naše přirozenost napojovat se na intuici, která je spojená se srdcem světa, jako je to v Alchymistovi od Paula Coelho. Jo, ty se napojuješ z vyčištěného organismu a z vyčištěného emočního těla do skutečné intuice, proto je tam ta trpělivost absolutní a má absolutně svoje pravidla. Ten, kdo je ve skutečné trpělivosti a umí s ní už pracovat, tak ví, jakou sílu to má, tahle kvalita. A je nezbytná k tomu, aby jsme uměli pracovat s intuicí, s čistou intuicí. A tam se otevírá vlastně skrze tuhle tu kvalitu psychické jako dary, vidění, jasno vidění, všichni to máme. Jo? Schopnost vidět, tvořit, dávat život. To je vlastně celá ta ženská kvalita, rodit, umět zůstávat v té přítomnosti, proudit tu řeku, protože vlastně nejsi zaseknutá v minulosti, s který se potom bojíš pořád o budoucnost a vlastně minima a ta řeka proudí přes nějaký čůrek, prostě potůčku. Ty seš v podstatě v tom, o čem se v Bibli píše, že seš v proměňování vody ve víno, protože víno je symbol vína, odpuštění. Ty, když ve chvíli ta celá vyčištěnost toho vnitřního rozhovoru a té vnitřní ženy, toho podvědomého spojení se s univerzální pravdou a s trpělivostí, která je zodpovědná za to, že opravdu seš napojená na ten, nebo jsme napojení na ten proud života univerzální pravdy, tak tam se v podstatě už seš odpojená od komplexu méněcennosti, tudíž nepracuješ z pocitu viny. A já tím, že máš odpuštěno a víš, že všichni, kteří kolem tebe byli, vždycky byli jenom ve statusu, to znamená v pomocném, podpůrném procesování tvých nízkých emocí, aby z tebe odrolili, sundali, vytvořili ti pomocníka pro to, aby si se vlastně odpojil
od těchto emocí, tak se v podstatě už pak týká tvoje vnitřní modlitba, vnitřní rozhovor jenom tomu, že ty vlastně děkuješ za to, za všechno a za děti, za ty lidi a za to, co se stalo. A tudíž vlastně nebrzdí tvoje tvoření procesu vodu ve víno vytvořit žádný kontaminovaný rozhovor viny. Jo, to je vlastně, to je mimochodem právě ta energie toho Ježíšova tvoření vody z vody víno. Tedy toto je archetyp ženy. A my tady máme moc důležitou energii, kterou v této pohnuvší story, pohádce, Puškin vyjadřuje. Žena má tuhle schopnost, a nejenom schopnost, ale to je skutečně vždycky, to je absolutní univerzální magnetismus. Muž, který má na nějaké úrovni svoje emoční tělo, si vybere takovou ženu, která má svoje emoční tělo tak a tak. Spojí se a muž je vyživován ženou, a teď to řeknu lidově, s kterou spí, protože to je, z jaké energie vzniká z 98% vlastně vztahy dnešní doby. A tím dochází k tomu očišťování emočního těla v rámci toho, jakým způsobem tvoří, jak sobě magnetizují, jak sobě přitahují, protože to magnetizování funguje v takové kontaminované vlastně emoční rovině víc jako víra, že musím věci vydělat, vydřít, že to všechno něco stojí a ve smyslu fyzicky. A je to, a že vlastně tomu takzvaně musím já fyzicky pomáhat. Jo? A to je něco, co je moc důležité, aby jsme tady vlastně uviděli, protože, jak jsem říkala v archetypu staříka, tak ta stařena, oni měli spolu dlouhodobě prošlou energii toho, kdy dřeli. A protože vlastně ta víra v to, že se všechno musí vydřít vnitřní emoční chudoba je vlastně spojila na té úrovni toho propojení se v tom, že se oba dva chtěli vlastně pohnout dál. A ona tam sedí na tom břehu jako nějaká skromná žena, která prostě čeká na toho svého rybáře, ale vlastně už dávno vyživuje tou touhou po té dlouhodobé energii, 33 let prostě v chudobě, touze a vidí, jak ten muž loví něco víc. Jo? Protože to vidí, jo? Protože ten i když je žena kontaminovaná ve své mysli a poničená, zneužitá dlouhodobě generačně, což prostě jsme všechny byli, tak vlastně my v sobě máme přes měsíčky, periody, porody tu obrovskou nekonečnou spojenost, i když v malém kousíčku, spojeno s Bohem, která nás vždy, to znamená s tou univerzální pravdou, která nás vždycky vede k tomu chtít víc. A ona je ta, která vede v tom vnitřním, v té vnitřní touze i to snění o tom, že on chytne alespoň teda tu zlatou rybu. Ona si nepředstavuje, že bude to ryba, která bude mluvit a umět říct přání. Ona si představuje něco, co na ní, to je to klíčové, její vědomí a podvědomí, ta sladěnost, na co stačí. To znamená, ona si přeje aspoň zlatou rybu. Jo? A v tom duchu vlastně on teda ten muž tu rybu loví. Jo? A uloví to právě i proto, že ten archetyp staříka prožívá též obrovský duchovní pokrok, protože i ten muž je duchovně vlastně pořád svým vlastním vnitřním mužem a vnitřním dobyvatelem pobouzen z té nudy a z té závislosti, kterou žije, chtít víc.
ale hlavou to nepobírá. Jak? A to je vlastně celý to téma toho, že my se prostě musíme chtít odevzdat v tom, jak. On se tedy dostane k rybě, ryba začne mluvit, on se toho lekne a protože vlastně v té své nedíře, v nadpřirozené schopnosti, odpojen od tohohle, z toho kontaktu s tou přirozeností lidskou, pro co máme mozek, pro co máme vědomí, pro co máme řeč, jo? Protože ta řeč je vlastně něco, co mu začne v tom podvědomí přes tu rybu něco říkat. On přijede za tou svojí staženou a ona vlastně je nadšená, tudíž to podvědomí začne ho pobouzet, aby vyšel do většího, aby vlastně začne, jako vlastně se tam začne realizovat, zhmotňovat jakýsi výsledek, dlouhotrvající očišťovací jeden přes druhého, právě díky tomu, na jaké úrovni se spojili, tak jeden přes druhého očišťovací fáze. Ta fáze trvala 33 let, něco se tady podařilo, zhmotnila se ryba, ryba mluví, tím pádem nás to vlastně odzbrojuje od té mysli a my víme, že musíme povolit tu schopnost nebo tu naši závislost na tom, že to máme vymyslet my. Takže je tady něco nadpřirozeného, co vlastně funguje. A začneme maličko víc věřit té ženě, vnitřní ženě. Ta vnitřní žena začne nabírat na síle, začne nabírat na tom víc si přát a víc chtít, což je OK. Akorát, že to, co je tady v tom archetypu a v celé té povídce obrovsky důležité, je, že to musí být postupné a v souladu s tím, na co my máme schopnost to využít. Vždycky je moc důležitý, když nám začne přicházet to, co si přejeme, aby jsme to uměli využít, to znamená, aby jsme na to měli tu danou úroveň vědomí, emoční tělo, tu schopnost to ustát a to znamená, že já vím, co s tím chci dělat. To znamená, já vím, že přeze mě tomu já dávám účel. A co znamená tomu? V první řadě je moc důležitý, že já přes svůj využitý účel té ženy, která je naladěná do Boha, můj muž získává účel toho dobyvatele, lídra a ochránce. A my to přisuzujeme vzájemně si těm našim schopnostem. Je to, kde je tenhle ta poučka té pohádky, je to největší, co tam potřebujeme uvidět, je, že ve chvíli, kdy tam začne působit to, že já to dělám, a ne Bůh ve mně a Bůh v mém muži. To znamená kontakt se svojí vnitřní silou, je to, co mi dává můj největší význam ženy, která je nejenom na trůnu, sedí a opravdu se orientuje ve svém ženském prostoru a nebuší se za to do hrudi, protože vlastně muž její začne víc vydělávat, ale počká si, až jemu to naprosto perfektně dojde, že vlastně díky tomu napojování se do této energie on též uvolňuje ve své vibraci svůj kontakt s Bohem a je to on, který dobývá. Není to ta ryba, není to ta máma, není to ta žena, není to, je to prostě vlastně to, že si vzájemně dají pochopit svůj význam. Jo, v čem je význam elektriky? Je to, že když se to spojí, elektron a proton, tak se vlastně začne svítit. Že to svítí, to znamená, že to spojení, že každý dělá ten svůj kus práce a tudíž ten význam je, že to svítí, že to funguje, že to jede. Nesmí se najednou vlastně začít chtít proton nebo elektron vlastně víc jako za to brát, že to je jeho zásluhou a hlavně, protože v tu chvíli vlastně se rozpojí ten význam, to, že to svítí. A to znamená to samý tady vlastně v tom
že ta žena je tou ženou a je prostě za to milovaná. Ten muž je tím mužem a je za to oceňovaný. Jo? A to je vlastně ta forma lásky, kterou muž potřebuje. Žena, že i I love you, I love you, I love you 10krát denně. A ona to cítí, slyší, vidí, pořád prostě v tom žije, chápe. Ona tím pádem dostává pochopení svého významu a proto bezpodmínečně slouží tomu svému muži. A to je, kde tam je skutečně bez podmínky, protože si vzájemně dávají svůj význam a oba dva ví, že to tak je divine, že je to tak božské. Muž bezpodmínečně jde a rozbíjí se denně, protože ho to baví, dostává za to peníze, přichází, chrání, vede a ví, že je to to, co on bytostně touží a on přesto dostává pochopený svůj význam. A přesto, protože oba dva jsou ve svém významu, to je ta alchymie, která se děje v tom páru, se potom vlastně nikdo nehádá nebo nikdo nesnaží, prostě nikdo vlastně tam neprobíhá tam ta chamtivost, která se bohužel stala vlastně v té povíce, protože se vlastně dostává vzájemného významu a využití a hlavně úrovně vědomí, to, že je to, já jsem ve svém vědomí a ve svém zodpovědnosti vůči svému emočnímu tělu, vůči svým zodpovědnostem, rolím, vůči svým a jsou nasyceny všechny moje potřeby, tak já vlastně díky tomu jsem schopná ustát to vědomí, pro které já pak udržím i veškeré fyzické bohatství a růst, který skutečně je nekonečný, ten nemá konce. Jo? Ale jenom proto, že já jsem vedle staříka, který je schopen se rozplyznout zase do toho, do těch svých významů, do těch svých rolí, všechny jeho schopnosti, všechny jeho potřeby jsou naplněné. A tudíž i on vlastně je ochoten, schopen dodávat víc. A dělat víc. A skrze svoje silné tělo vlastně být tím vývojem. Ten archetyp, tato stařena, tady vlastně začala být skutečně, že ten nárůst byl tak rychlý, když je velmi rychlý nárůst vědomí, to je možná praktikující duchovní praxi, třeba můžete znát z velkých, třeba nějaký psychedelik nebo nějaký víkendový prožitek. On se musí usadit. On se vždycky musí usadit a začít praktikovat v praxi. To neznamená, že když prostě dojdeš do vysokého vědomí, že tam zůstaneš, tam se potřebuje opravdu usazovat, neustále se v tom usazovat. A ten nárůst toho vědomí potřebuje být konsistentní a pořád to je, že vlastně to lovení těch ryb, té zlaté rybky a přání si k té zlaté rybce musí být podložený tím, s tou schopností žít to. Což vlastně tady bylo tou ústřední energií toho, té povídky. Že když my nejsme v tom nasycení a postupném, bezpečném růstu vědomí do toho bohatství vnějšího, které navazuje na vnitřního, které na sebe navazuje pak to vnější. Když na to nejsme připraveni a nemáme vystavěný vnitřní vědomí, sladěný podvědomí a vědomí, tak se vlastně děje to, že ten muž došel k vyčerpání, a žena vlastně ztratila všechno, na co neměla svoje vědomí, muž ztratil, byl už vlastně pak i rád, že má zpátky svoji starou chatrč, protože vlastně kromě toho, že ta žena už spojila kontakt, ztratila kontakt s tím, že to nedělá ona jako fyzicky, ale vlastně celá ta božská síla uvolňující se, což je vlastně, kdy to přejde do pýchy, tak ona nebyla schopná vlastně být nasycená jakýmkoliv zlatem a bohatstvím. A její vibrace se přenesla do té chamtivosti.
A muž, který pak už nebyl brán jako, že on to dokazuje, tak vlastně on nebyl v té rovině, kdy on byl za to ctěn a chválen. A proto vlastně přestal cítit svůj význam. A žena přestala cítit svůj význam. Též, protože vlastně ho ztratil ten kontakt s Bohem. Takže je to vlastně, kdy ta žena je pak nedosytitelná, nedoceněná, stejně zůstává nedoceněná vevnitř, protože vlastně propásla to, kde se to diskonektovalo, ten kontakt s tím vnitřním rozhovor, ten vnitřní rozhovor, ten vnitřní růst, emoční stabilita se vlastně diskonektovala a ta žena, nebo i ten člověk, muž, což je velice vlastně běžný dnešních milionářů, se diskonektuje od toho božského tvoření a vlastně má pocit, že přebírá on to tvoření a přebírá. A vlastně se za to, Hitler je jeden za všechny, za to bere tu, že on se appointuje jako ten Bůh. Jo, on se vlastně cítí jako, že on je ten tvůrce. Protože vlastně v Napoleonovi Hillovi ve zpověď, jak přelstí ďábla, tam on to říká, když mu vlastně Hill říká, no a co teda jako tyhle ty všichni self-appointed, jako samořečený vládci, jako byl Hitler a Mussolini. A ten ďábel se směje a říká, jo, to je pěkný blud. Já je všechny appointuju. Já všechny vytvořím, protože v momentě, kdy prostě ty přešvihneš to, že se ti to líbí, a začneš už prostě a už jdeš moc rychle a nemáš na to vystavené svoje emoční tělo, což je celý archetyp stařeny, proto to pak ruchlo pro celou rodinu, tak se vlastně odpojuješ od divine, od toho božského, končí tvoje napojení, musíš to dopovat většinou pár let, se to dá dopovat nějakýma drogama a pomůckama a potom to padá celý. A to je vlastně i proč potom se dějou ty různé světové krize. A tady je vlastně to moc důležitý, že ono se to vlastně pak, proto se tomu říká, že je to korekce. Jo? Protože jenom když to celý ruchne, spadne a rozbourá se, tak v tu chvíli my máme tu touhu se podívat, kde se teda to stalo. Jo? A je to vlastně v momentě, to je ten sedmý hřích smrtelný, to je ta pýcha, kdy jsme do toho, co se nám líbí, už tam nechali vlézt ďábla, to je ta energie, což označuje těch pět senses, to je těch pět smyslů, kdy musíme vždycky, a v Biblii se, a v Otčenáši se říká, a neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, amen. A neuveď nás pokušení není jenom v momentě, když je nám ouha, ale i v momentě, kdy se hodně daří a neuveď nás pokušení chtít víc a víc a víc, na co nemám vibraci. To je archetyp stařeny v nás. No a teď si ještě trošku podíváme na ten symbol té ryby, zlatý mluvící a stejně jako v šamanismu, vlastně ty zvířata v nás jsou nějaké naše smysly a budy a jisté kvality, které nás spojují na podvědomé úrovni s tím, co zrovna právě zde v tomto příběhu je to absolutní a jeden z těch důvodů, proč mě to vedlo i k tomu překladu, je opravdu mě fascinuje. Já jsem si to spojila, až když jsem vlastně začala dělat ten rozbor té pohádky. Že celá moje tvorba, kterou zasvěcuju práci v lásce a vztahům, tak je v pochopení, že se opravdu proto, aby vznikl skutečně loving, milující
svazek, který má dlouhotrvající a široce působící inspirativní vliv, tak je potřeba, aby vlastně se naprosto absolutně a dočista očistilo emoční tělo obou dvou, a v tom očištěném emočním těle se ti dva vlastně spojovali proto když vlastně Puškinovo ten reels, který jsem viděla a začala s tím pracovat do hloubky, tak jsem tady pochopila, že je to historická pravda už přes mnoha velikánů pohádka právě předávaná, protože v těch pohádkách jsem už udělala spoustu těch rozborů. A je to opravdu furt jedno a to samé. Tedy archetyp té naší rybky je ta niterná energie vědomá, podvědomá, a vedení nás k tomu, že ten kontakt s naší hlubinou a s čistotou, s tím zlatým Buddhou, s tím snem o velké lásce, tak vlastně ta rybka je jednak symbolem schopnosti snít. Je to též symbol oddanosti jít za svým duchovním principem a být oddan principu duchovního růstu a vývoje. A opravdu mít, právě protože se tady je to příběh velké lásky, což přesně ten muž na tom reelsu vystihnul úplně ideálně, a proto mě to i tolik zaujalo a přitahlo moji pozornost a vlastně zase jenom potvrdilo to, co celou dobu sama vím a plásám a žiju a prostě předávám i ten návod k tomu, jakým způsobem se člověk opravdu k tomu může dopatit, protože je to veliká práce. Tak je to opravdu velká práce, kterou potřebuje přejít tolik úskalí, tolik do jisté míry překonat všechny své odpory, všechny své rezistence, všechny své přesvědčení, úplně pohřbít v sobě všechny své zakotvení v nějakých přesvědčeních a úplně se proměnit vevnitř ven, že krom toho, že ta ryba jako taková je zvířecí říše, tak vlastně značující právě tu naší nutnost pracovat se svýma emocema, se svou hloubkou, proto aby se stala tou zlatou, tím zlatým Buddhou v nás, tou zlatou, rodící jakékoliv přání. Protože tam jde o to potom, že když potom pojmeš to vědomí, tak ty můžeš mít kolik přání chceš. Nemusíš se vlastně omezovat jenom na 3 přání, což byla vlastně i ta energie toho, že pokud ty máš vědomí na to, že můžeš si přát, co chceš, tak si vlastně nakoncipuješ ten růst a tu možnost těch přání tak, aby to pro tebe fungovalo, protože ty máš už pro to využití, máš využití pro celek těch přání. Proto se potom stává nekonečné množství a možností toho přání pro tebe. Můžeš zhmotňovat
v koordinaci s tím, na co ty máš vědomí a co ustojíš, protože do jisté míry člověk, který umí takto pracovat se svým vědomím, podvědomím a zmotňováním, přirozeně na sebe napojuje i ty, kteří toho chtějí zneužít, a ty musíš na to mít vědomí, jakým způsobem to používáš. A to opravdu stojí obrovskou práci s emočním tělem. To je, proč ta ryba má takový... proč je vlastně to ryba? Proč to nebylo jiný zvíře? A je to práce s emocema a s hmotou a našem schopnost. A vlastně čím víc se prohlubuje naše schopnost a jít do hloubky a do pochopení své podstaty, o to víc my ženy se můžeme stát, obnažit ve své zranitelnosti, citlivosti, jemnosti, něžnosti, laskavosti vůči svým mužům. Jsme tam otevřené a samozřejmě plně vidící jeho snažení a svojí citlivosti a svojí zranitelností my vyživujeme jeho rytířství tam doma, proto aby šel a byl odvážný se vlastně pro nás snažovat tam venku, ve společnosti dobývat pro nás, vést, chránit nás. A ve stejném příkladu, který má v nás, tu odvahu, kterou my dáváme do toho, jít hloubš do svých emocí a do své zranitelnosti, tak on potom využívá vůči, vlastně v tom vztahu vůči tobě, proto aby byl potom vlastně ten hrdina a ten silný tam venku. Jo? A to je vlastně potom ta zlatá rybka. To se jeví jako, že on je pro nás ta zlatá rybka a my pro něj. Jo? Protože my vlastně díky tomu, že on má v nás to bezpečí emoční, a ne to, že mu hrajeme maminku a že ho v podstatě vejskáme po vlasech, ale právě skrze svoji vlastní obnaženost a citlivost a laskavost opravdovou, nemanipulující, opravdovou laskavost a citlivost a zranitelnost. My jsme schopné nejenom ho vidět opravdového, citlivého, též vidíme, co musel proto projít, tak jsme schopné ho za to oceňovat, za to, co pro nás dělá. A obráceně, on zase díky tomu, že vidí, že jsme ochotné pro ten svazek udělat to vlastně obětovat se, a teď to myslím v té pozitivní roli té oběti, to znamená obětovat své emoce. Jo, to je jediné, co můžeme obětovat, to je jediné, co máme. My nemáme obětovat tělo. My nemáme obětovat žádný nic jiného než svoje emoce. Na to jsme Bohem připravené, aby jsme byli schopné obětovat, tedy vyplakat, odplakat, odskřičet, odstekat, odevzdat, odpojit se od komplexu méněcennosti. To je naše oběť v tom vztahu. Proto, aby jsme zůstávali v Bohu, zůstávali napojené do toho čistého, laskavého a láskyplného vlastně prostoru, pro který on je ochotný se rozbíjet a být tím silnějším a silnějším a silnějším. Protože naše síla je právě v těch emocích a jeho síla je v tam venku, v té fyzické roli. Úplně ta největší síla. Samozřejmě my oceňujeme pak všechno, včetně toho, že je prostě vůči nám citlivý, že je u nás beránek venku lev. To všechno oceňujeme, ale vlastně ta jeho role, ten jeho význam se plní ve chvíli, kdy on je ten dobyvatel a právě ve vyvážené vnitřní emocionalitě, která není zraněná a nebojí se být zranitelná, tak tam venku je potom ten naprosto, naprosto rozhodnej, ráznej, spravedlivej, moudrej, zajímavej,
přitažlivý, realizující, friend, je to i přítel, je to vášnivý člověk, který prostě jako je s ním fun to be. Je to výborná partie, která prostě, na kterou je spoleh a vzájemně potom my fungujeme v té úrovni toho, té zlaté rybky, to, ta naše poloha té zlaté rybky je právě to, ta matka, manželka, žena bohyně, vášnivá, krásná, zdravá, realizující, odpouštivší, propouštivší, jo, protože vlastně nedrží už v přehradě žádný emoční kontaminace a tak dále, tak dále. A to je ta rybka, to je ta zlatá rybka a to je celý ten symbol, kterým vlastně Puškin vede tu pozornost a to, co mi potvrdilo to, jakým způsobem já vedu všechen tenhle ten můj kanál a vývoj do nás žen, do stát se skutečně ženskou ženou, pro kterou je skutečně radost žít a být. Tak jo, krásný den.